Kani, Kani. Kani. Opatrně, opatrně. Opatrně s tím lítáním. No. Co tam je na té zemi zajímavého? Vždyť tam nic nemůže být. No jo. Co tam máme? Co tam máme? Ještě přiostřím, tak. Kde jsi? Kani, kde jsi? Tady jsi. Tady jsi. Tady jsi. Ahoj. Počkej, než já to doostřím, tak ty mi frnkneš někam jinam, viď? No jo. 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 Čau. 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 No máš pravdu, to je drobek od tebe už bez tak. Bez tak, že jo? No. Kani. Ty co tam sbíráš? Co tam sbíráš, prosím tě? To už ty semínka jsou až tu. Necháš to? Kani, nech to. Kaniku. Tobě se líbí ten koberec, že? No ještě, že tobě se líbí. Mně ne totiž. Aspoň někomu. No. Tak frne, letíme. Protahujem ty křídelka. Protahujem křídelka. Tady někomu potřebuji zesílit křídelka. Kdo to je? Komu potřebuji zesílit křídelka? Na zemi toho nedocílíš, Kanišku. Kani. Milačku. To vypadá, kdybych ti nedávala najíst, no tak to teda v žádném případě. Že tady, jablíčko, pojď, pojď. No pojď. Pojď frkáť. Jablíčko here, jo? Jablíčko jako důkaz. Dostříme. Tak. Tak co? Co tam dole? Fuj! Nech to! Ty! Mám lasu. Ty! Děbalíš to? Pojď ze země. Pojď ze země, pojď ze země, pojď. Kanišku. No pojď. Co tam hledáš furt? Ty jsi dupka, fakt. Ty jsi dupa. Tak a letat bude kdo? Kani. Kani. Kurče písek. Necháš to. Běž ze země. Hore. Pojď hore. Pojď. No, tady nahoru. Který ptaček patří nahoru? Který ptaček patří nahoru? Kaniš, neštví mě. Neštví mě. No, no. Ukázka toho, jak tady mám povysáváno, viď? Že jo, kablík, ty jsi dupa.
Ježišinko, počkej, to vypnu radši, jo. Momentík. Tak. Srandisto. Srandisto. Necháš to? Ty průzkumníku. No, už jdeš za mnou? Ty průzkumníku. Ty průzkumníku. Všechno sbíráš ze země? Řekni, že já jsem ptaček. Ptačkové to dělají, že? Teď my jsme na to zvyklí. Co je na zemi, to je naše. To se ti líbí? Budeš hrát? Budeš na to hrát? Co? Je. No krásný, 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 krásný můj, krásný můj, krásný můj, krásný můj. Už jdeš za mnou? No pojď. No pojď. No toto. Tak a máme tady prvního vínko. Výborně. Málo mám uklízení, viď? No, dyť. To nevadí. O, jak ladíš teďka. Jak ladíš tady. Hop. Počkej, počkej, počkej. Čau. A co ten prst? Co first contact? First contact. No? Kani? Naučíme, že jo? Naučíme. Však je čas. Tož nežer mi to z té země. Krucišinkote. Kani. Ty jsi prasoš. Prasoš si. No, Vida, tam můžeš. Všechno zobat. Všechno zobat. Všechno zobat. Všechno pozobat. No. Že? Ty ale počkej, Kani. No tak. Mám pro tebe salát tady, pojď. Pojď. Dostaneš salát. Pojď. Tam? Tam být s tebou tak... No, jak chceš. To bude ještě srandy s tebou. Kani. Kde jsi? Pojď. To se ti líbí, že? Čekej, uložím tašku. Co to je? Co to je? Co to je? Počkej, můžu si tě zaostřit? Pane krásný. Pane krásný. Co já mám? Co já mám? Kani.
Hm? Mhm. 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 Zkusím zaostřit takhle. A to roztřesené, ale co už. No jo. Teď. Ty jsi můj kamoš. Je to dobrota? Je to dobrota. Ty budeš rozmazlený, kanárek. Ty budeš rozmazlený, kanárek. Řekni, nebudu, už jsem. Že? To je dobrota, co? No jo. No jo. Mhm. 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 Mňami, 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 mňami. O tom ten život taky je. Mňami, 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 mňami. Mňami, mňami. Ještě to zkusím zaostřit prostředníčkem. Nebo to... O. Mňami, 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 mňami. Mňami, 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 mňami. Mhm. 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 To je bašty, co? Čekej. Toto si zvykej. To si zvykej, miláčku. To si zvykej. Pojď, dáme to do klece, pojď. To klícky. Tak, letání na potřetí. Na potřetí. Wow! Dávej bacha. Ty tady máš věcí, co? No, pokakané oblečení. To tady taky ještě nebylo. To je zaujímavé, co to tam vidíš? Co tam vidíš? Co tam vidíš? Stříbrné to je, že? Že jo? No, tak jo. Tak kamího létání. Poprvé.